Na Zemi žije přes 400 000 druhů brouků, ale jenom jeden rod nese jméno mýtického obra. Tvor, který přepisuje naše představy o tom, jak velký může hmyz být a jak malý jsme někdy my. První moment, kdy jsem viděl Goliáše, tak to jsem byl ještě malinkatej, to bylo na entomologické burze. To mi tehdy táta dal 500, ať si koupím, co chci. No a tehdy jsem tam viděl nějakého Goliáše velikýho a myslím, že stál 600, tak jsem zkoušel smlouvat a nakonec jsem to usmlouval na tu 500. Goliáši se vyskytují víceméně po celé Africe. Většina poznatků pochází z chovu. Nevíme, jak se goliáši v přírodě vyvíjejí. To znamená, ty podmínky, jaký tomu broukovi dát, se vlastně zjistily jako hokus pokus v tom chovu. Svou velikostí může goliáš konkurovat i drobným savcům nebo menším ptákům, což z něj dělá jednoho z největších brouků na světě. Larvy potřebují správné prostředí, vlhkost, teplotu, kvalitní substrát a krmení. Každá fáze vývoje má svá specifika. Jsou to brouci, kteří prochází proměnou dokonalou, což je vývoj vajíčko, larva, kukla a dospělec. No a pak vlastně ta larva, když už jako dokončí ten vývoj, tak začne wanderovat, se tomu říká. Ta larva vytvoří kokon a v tom vlastně probíhá ta metamorfóza dál. Nejtěžší je fáze larvy. Z téhle fáze se odvíjí velikost toho brouka, protože jenom larva roste, ten brouk už pak neroste. Člověk ty larvy musí krmit každý 2 dny, no a proto je to vlastně časově náročný. Tak na to, jak ten brouk je veliký, tak ty brouci umí lítat. Je to teda jako pěkný rachot, když lítá, no, jak helikoptéra. Kdybych to potkal na motorce, tak mi to asi sejme. Jsou to brouci, kteří jsou aktivní přes den. Ten brouk buď teda spí, žere, nebo páří samici. Goliáš je vybaven silnými drápky, které mu umožňují šplhat po větvích, a pevným skeletem z chytinu, který slouží jako přirozený pancíř. Na začátku jsem měl docela respekt vůči kusadlům u larev. Toho brouka jako jediný, čím dokáže ublížit, tak jsou jako asi drápky, který má teda dost ostrý. Ale jako to není, že by ten brouk chtěl ublížit, to je prostě, že se drží, no. Kde si myslím, že jako má Goliáš největší sílu, tak je mezi krovkama a štítem, kdy ten brouk, když mu tam něco strčíte, tak on má tendenci jako sevřít. No a když tam strčíte prst, tak to jako fakt bolí, to jako se cvakne kůži a to jako to nechce zažít. Někteří brouci zůstanou jen čísly v evidenci. Jiní dostanou jméno a s ním i místo v paměti. Jestli mám mezi svýma broukama nějaký oblíbence, no tak asi jední z těch prvních. Na ty budu asi jako navždy vzpomínat. No. Ty jsem tenkrát je pojmenovával. Tady je Rodrigo, tady je Jonathan, tady je Eda. Tak první moment, kdy jsem vlastně jako úspěšně odchoval Goliáše, si pamatuju moc dobře. To bylo před 4 lety a ten moment, kdy jsem vlastně otevřel kokon, tak je nepopsatelný. Ty Goliáši mě naučili vlastně i to, že člověk může propojit i víc svých zájmů dohromady, včetně třeba i studia. Já jsem si jako tady vlastně vytvořil systém, který podporuje ten chov, jo, eviduju si různý data, vytvořil jsem si tady jako různý IoT systémy, kterými ovládají výhřev a jsem schopný se podívat, jaká je teplota doma v chovných místnostech, i když jsem třeba ve škole. Že já si jako myslím, že člověk, když se takhle najde jako více zájmu a zkusí je dát dohromady, tak ho to jako dost posune a hodně ho to naučí. Jakmile se les začne měnit, třeba kvůli těžbě dřeva nebo přeměně na plantáže, projeví se to na nich docela rychle. Plantáže často nahrazují původní lesy a tím mizí i jejich přirozené prostředí. Dá se říct, že tam, kde mizí les, mizí i Goliáš.
I proto jsou goliáši indikátorovým druhem. Jejich přítomnost vypovídá o zdraví lesů. Myslím si, že lidé si všímají přírody, ale ne dost. Mnoho lidí jako nevidí ty menší tvory. Člověk se může od toho hmyzu něco jako naučit a tím, že si ho člověk bude všímat, třeba i jako zjistí, že vlastně jako k něčemu ten hmyz jako pomáhá. Příroda nezná zbytečné tvory. Každý brouk, každá larva, každé křídlo má na zemi své místo, které nemusíme chápat, ale hraje svoji roli. Určitě bych chtěl divákům předat tu krásu, jo? Jako brouci jsou krásný za mě a že mají jako to říct, co ukázat. Hmyz tvoří více než polovinu všech známých živočišných druhů na Zemi. Opyluje, rozkládá i živí. Drží v chodu procesy, které jsou staré stovky milionů let. Tiché, neviditelné a nepostradatelné. A přesto ho přehlížíme, nebo se ho bojíme. Goliáš není jen největší brouk Afriky. Je to připomínka, že i v nejmenším a nejtajemnějším koutě přírody se skrývají věci, které stojí za obdiv.